rok 2073. Program Apex. Vysoce vyvinutý průzkumný stroj. Mise Výzkum v čase. O 100 let zpátky. 1973. Odlišná doba. Nehoda, která změní historii. Aktivizace! Parka! Ne! Jeden muž se vydá na cestu. Do světa, ve kterém ještě nebyl. Je ve válce, kterou nezná. Na místě, které ještě neviděl. Začne pátrat po městě, ztraceném v čase. S identitou, kterou si nepamatuje. Jeden muž zná ten klíč. Víš, to jsem? V jiné době. Jseš moje žena. V paradoxním světě musí válčit, aby přežili. Negativní. Způsobí to přetížení systému. Varování. Tak pojď! Midofilm, filmová distribuce, uvádí film Apex.